Tak já všechny zdravím a děkuji za pozvání tady do téhleté prezentace. Já se pokusím tam nějak nazdílet tu. Je to tam, ještě je to tam. Pustit Ještě, ten prezentační režim, tak tohle to, přesně tak, to je ono. Takže ještě jednou dobré odpoledne všem. Ráda vás zase po nějaké době vidím, slyším. Doufám, že to bude někdy i naživo. A přemýšlela jsem o tom, jak vlastně to, co už delší dobu, ten Liskovec už je asi v těchto kruzích i díky té ceně Josefa Vavrouška docela profláknutý, takže jsem přemýšlela, co nového do toho můžu přinést, protože většina lidí, co se dívám, co jsou v té prezentaci, tak už něco o tom aspoň slyšeli, ale myslím si, že vždycky, když se dostanu na nějakou takovou, mít nějakou možnost té prezentace, tak dostanu 20 minut a připadá mi to naprosto šílené, že 20 let práce mám scvrknout do 20 minut a říkat, jak se to jakoby podařilo nebo nepodařilo. Takže já upřímně řečeno mám radši takové ty spíš tematické věci, kdy se bavíme víc do hloubky o některých jednotlivých těch tématech. Nicméně si myslím, že zajímavé na tom je i to, že když jsem se stala v tom roce 2002 starostkou, tak jsem měla za sebou 4 roky radní, 4 roky funkce radní tady v Novém Liskovci a snažila jsem se to, co jsme si tak s Ivonou Gajliovou a s lidmi v ekologické poradně Veronika říkali vždycky, za náma někdo přišel, jak se to má dělat a my jsme mu radili a říkali jsme odpady a energie a tady ty všechny věci. A najednou já jsem se vlastně dostala do pozice, kde jsem měla možnost ty věci, které radíme ostatním, začít dělat. A teď jsem si říkala, no jo, ale já vlastně mám obrovskou odpovědnost dokázat, že to jde, protože kdybych tady selhala v té pozici starostky, tak jak bychom mohli mít říkat ostatním, ať to dělají, když my to sami nedokážeme dělat. Takže jsem si takhle zpětně uvědomila, že s tímhletím, s tohletou premisou nebo s takovou tou mírou nebo tíhou zodpovědnosti jsem do té funkce šla a zpětně, když to teďka 20 let hodnotím, tak si myslím, že to bylo jako docela dobré rozhodnutí. A i když asi vám dneska nedokážu říct, jaký všechny překážky a úskalí a všechno, co tam jako nastávalo, tak se, i když s určitou mírou kompromisu, protože jako dokonalost to samozřejmě není, tak se podařila spousta věcí. Takže já jsem tenkrát dostala do výjimku něco takového, co vidíte tady na tom prvním obrázku, a to bylo takové socialistické, napůl dodělané a napůl nedodělané sídliště. Třetina těch bytů byla obecní, třetina byla družstevní a zbytek to byly společenství vlastníků už tenkrát. A žádný z těch baráků nebyl pořádně zateplený, občas se tam jako na některých těch domech objevila taková ta, já nevím, jestli to pamatujete určitě, něco na štítě, taková to zateplení na štítě. A úplně největší průšvih, co tady byl, tak bylo to, že to sídliště se dokončovalo ve chvíli, kdy přišla revoluce v 89., takže vlastně to, co se mělo dodělat, to znamená veřejná prostranství, chodníky, hřiště, sportoviště pro děcka, prostě to všechno se nedodělalo, protože to takhle odpadlo těm firmám stavebním od ruky a buď zkrachovali, nebo zmizeli, nebo prostě něco a ty sídliště si ty lidi, ty byty si ty lidi převzali v sírovém stavu nedodělaný, včetně těch veřejných prostranství. A ta radnice to takhle zdědila. V roce 91 vznikly městské části Brna s těmi kompetencemi, které měly a prvních pár let se v tom fakt jako vyloženě plácali a já, když jsem se dostala do zastupitelstva městské části tím, že jsem se už nedokázala jako matka malých dětí kolem sebe dívat, jak to tady vypadá, tak jsem tam byla, sice jako už tehdy jsem byla víceméně zelená, i když jsem nebyla členkou strany zelených, tak jsem tam byla takový trochu exot, ale moje primární jako myšlenka nebyla, jako že bych tam měla uplatňovat nějaké zelené myšlenky. Moje primární myšlenka byla udělat něco pro to, aby se tam dalo bydlet nebo žít. No, tohle to už je fotka z roku 2002, kdy jsem se já stala starostkou a vlastně to sídliště tehdy bylo ve stavu, kdy
teprve vlastně ta, já nevím, vy jste možná nebyli úplně všichni v nějakých těch strukturách samosprávných od té doby, ale možná si pamatujete, že od roku 91 do tak roku 2000 se ty samosprávy vlastně v podstatě to teprve učili se s tím majetkem hospodařit, učili se s tím jakoby nějakým způsobem i právně, i ekonomicky fungovat. A ta naše radnice to vlastně dělala tak, že od roku 90 do roku 2000 se to teprve jako nějak tak jako formovalo a nic se pořádně nedělalo. Takže my jsme to sídliště zdědili v takovým úplně syrovým stavu v tom roce 2002. Ale plány jsme měli. Ale první, co jsme začali řešit, tak vlastně bylo to, že za námi přišli nájemníci jednoho z těch paneláků a říkali, prosím vás, tady všude okolo se zatepluje, u nás se nezatepluje, chtěli bychom taky, aby se s těma panelákama něco dělalo. No a tehdejší starosta, a já to teďka nechci jako říkat, že bych je chtěla nějak posuzovat, jak to dělali, ale tehdejší starosta bydlel v takové té staré části rodinných domků a to sídliště považoval za prostě něco jako... co ho moc nebavilo. Takže když ti lidi z toho paneláku přišli, že by s tím chtěli něco dělat, tak on jako říkal, no tak my to zprivatizujeme a uděláte si to sami. A já jsem říkala, no ale to jako není řešení zprivatizovat ty obecní paneláky, protože jako to ty lidi v tom necháme prostě na pospas. A tak jsme tam, proběhla tam u nás taková trošku jako ostřejší debata, jestli do toho má obec intervenovat vůbec, anebo jestli třeba to zprivatizovat a jít od toho. No a tenkrát se mně podařilo dát dohromady takovou partu lidí, jak těch nájemníků, tak lidí z neziskovek, tak lidí z vysoké školy VUT tady v Brně. A říkali jsme si, tak pojďme do toho, protože privatizace to taky není jenom tak, že jo, tak ty lidi si to koupí, pak nebudou mít peníze na ty opravy a tak. Takže se mě tehdy v tom roce 2000 zhruba podařilo do zastupitelstva protlačit materiál, který se jmenoval Koncepce regenerace panelových domů v Novém Lískovci a byl tam 15-letý výhled financování. A vlastně v podstatě tím prvotním cílem ani nebyly ty úspory energie, tam tím prvotním cílem bylo zlepšit kvalitu bydlení, postarat se o ty baráky a zlepšit kvalitu bydlení těm nájemníkům. Ale to, že ty energie stojí peníze, že ty lidi za ně platí a že možná je zajímavé pro ně i to, že se ty energie ušetří a už tenkrát se očekávalo, že se bude zdražovat teplo, tak to jakýmsi impulzem bylo. Takže ten model, který jsme tenkrát vymysleli, bylo vymyslet něco nebo vytvořit nějaký model, jak ty paneláky opravit tak, aby byly jednak kvalitně opravené, aby ty lidi měli zlepšení kvality bydlení, ale zároveň, aby ušetřili za teplo a takový ten vedlejší efekt, který v té době třeba zajímal mě jako člověka, který pocházel z Veroniky, ekologické poradny z Veronika a zároveň taky ty lidi, co tam byli z neziskovek, jako Jeník Holan a další, tak byla ta úspora energií, aby se ukázalo, že to jde udělat tak, že ten panelák může být nízkoenergetický, tak je už se třeba v Rakousku a v zahraničí o těch nízkoenergetických domech tehdy mluvilo, zatímco u nás se tehdy říkalo 5 cm polystyrenu stačí. Že jo. Takže my jsme měli tenkrát celkem 800, vlastně skoro 1000 obecních bytů, 384 z nich bylo v takovém tom standardu. Tady to vidíte, T06B, to byla taková ta soustava konstrukční paneláku, která se používala zhruba kolem toho roku 80 a tak. No a potom jsme měli další paneláky, to byly ty B70R, tak ty se stavěly tak zhruba kolem roku 90 až 95. No a my jsme vlastně začali těmi nejstaršími. A tohle to jsou věci, které nám doporučili ti odborníci, odstranit tepelné mosty, dělat všechno pro to, aby ty úspory energie byly efektivní. Takže tady tohle to vidíte jako takovou tu naši první, ten náš první pokus o energetický management, kde jsme si monitorovali dosažené výsledky. A ty sloupečky, ty barevné sloupečky, to jsou ty spotřeby energie před zateplením a potom v té pravé části vidíte, jak se postupně ty domy zateplovaly a snižovala se spotřeba energií, hlavně teda na teplo a na ohřev teplé vody. Sledovali jsme vlastně v podstatě ty dvě položky, ohřev teplé vody a teplo.
Kromě toho samozřejmě ty domy taky vypadaly předtím, než se zateplily, a potom taky trošku jinak. Tohle to je příklad toho dlouhodobého sledování energie, energetického managementu, protože strašně zajímavá věc byla na začátku to, že nám nikdo nevěřil, že se dá ušetřit třeba 60 nebo 70% tepla na vytápění. Takže sledovat ty hodnoty bylo strašně důležité, abychom přesvědčili ty ostatní kolegy v zastupitelstvu, a nebo třeba i to, že nám jako rok nebo dva roky nás prošetřoval kontrolní výbor, jestli to nebyly vhozené peníze na to zateplování těch domů. Takže tady tato čísla nám strašně pomohla, že jsme jim mohli dokázat, že to není jenom taková nějaká chiméra a vyhození peněz, ale že ty výsledky jsou opravdu reálné. No a samozřejmě nejdůležitější bylo, že to ti nájemníci poznali na těch svých platbách za teplo úplně jako okamžitě. Tady vidíte, kolik se ušetřilo při realizaci těch, po realizaci těch opatření na vytápění na celý dům, protože nás to nezajímalo až tak úplně do těch peněženek těch jednotlivých lidí, zajímalo nás to na celý dům, ale oni to potom pocítili, ti lidi v tom nájemném. Takže na začátku se samozřejmě lidi báli toho, že když jim ty domy opravíme, takže budou muset platit víc, vyšší nájemné. A to jako musím říct, že se mě možná vrátilo zpátky potom v tom volebním výsledku, v těch následných volbách nebo v těch následujících volbách v roce 2002, protože já jsem se všemi těmi lidmi v těch domech, které jsme připravovali do oprav, osobně mluvila a chodila jsem na všechny ty schůze, chodila jsem na ta jednání a přesvědčovali jsme je, že se vyplatí si nechat opravit dům. A to si představte, že to bylo tehdy tak, že ty lidi nemuseli ze své kapsy dát ani korunu, to všechno platila obec, oni se jenom báli toho, že se jim zvedne nájem. A my jsme jim tehdy slíbili, že se budeme snažit, aby ta úspora tepla byla tak velká, aby jim vyrovnala to navýšení toho nájemného. To znamená, že jsme jim řekli, my vám slibujeme, že nebudete platit víc, i když se vám zdraží teplo a nájem vám nezdražíme víc, než o to, co ušetříte za to teplo. Takže říkali jsme tomu tak pracovně nulová varianta. Pak jsme si to po několika letech, zhruba vlastně v roce 2015 nebo 2013, tady vidíte, jsme si vyhodnotili, jestli jsme ten slib dodrželi, protože ono to jako dopředu bylo hezký jim to říct, ale ve skutečnosti my jsme taky nevěděli, jak to bude doopravdy. No a tak jsme si v tom roce 2013 počítali, jak to vlastně je. A zjistili jsme, že postupným zvyšováním nájemného v rámci zákona o jednostranném zvyšování nájemného, který od roku 2006 do roku 2012 umožňoval pronajímatelům zvyšovat jednostranně nájemné, tak jsme těm lidem zvýšili nájemné celkem za celý dům o 770 tisíc za rok. A úspora za teplo v tom stejném roce, oproti tomu, kdybychom vůbec nic neudělali, nezateplili ten dům, nedělali žádná opatření na úspory energie, tak činila v těch aktuálních cenách tepla v tom roce 2013 740 tisíc korun. Takže vlastně oni zaplatili o 770 tisíc víc, ušetřili 740 tisíc, takže těch 30 tisíc rozdíl, ten zdaleka není ani ve výši inflace, takže oni ve skutečnosti v podstatě ušetřili víc, než kdyby se nic nezateplilo a my jsme jim nezvyšovali nájem. Tohle to je ta další, takhle vypadaly ty novější domy po opravě. Já vás už těma barákama nechci úplně jako zatěžovat, protože na tom nejzajímavější na tom je asi na tom příkladu té komplexní regenerace panelových domů v Novém Lískovci. My jsme nakonec do toho nízkoenergetického standardu zateplili opravdu všech těch 800 bytů, 850 bytů, které máme. A ta úspora energie je 2/3. Takže není to ani tak možná o Novém Lískovci, ale je to spíš o tom, že ten potenciál úspor energie v bydlení je tak obrovský, že kdyby se všechny domy nebo všichni vlastníci domů dokázali nějak vybičovat k tomu, aby ušetřili třeba půlku jenom, ne 2/3, ale půlku tepla na topení, tak když to propočítáte na celou republiku nebo na prostě celou Evropu, nebo dokonce já jsem se setkala i s tím, že mě některé neziskové organizace třeba zvali přednášet do Turecka o zateplování domů a já si říkala, prosím vás, jako v Turecku budu jako vykládat o nějakých panelákách.
A já jsem potom zjistila, že v Turecku třeba v panelových domech na náhorních planinách v Ankaře a takže žijí prostě miliony lidí v nezateplených, kde je třeba v zimě větší zima než ještě u nás tady jako ve středním pásmu v České republice. Takže jsem zjistila, že vlastně ten potenciál, včetně třeba Mongolsku, spousta jako panelových domů ve městech, jo, a na Ukrajině a Bělorusku a podobně. Takže vlastně ten potenciál těch úspor je obrovský a ty příklady, že ty zateplené paneláky fungují a my ty první paneláky, které jsme zateplovali v roce 2001, do dneška máme funkční, nic tam neplesniví, lidi tam žijou spokojeně a to musím říct, že když jsme počítali, kolik jeden nájem nebo jeden třípokojový byt za 20 let potom zateplení ušetřil, tak to jsou stovky tisíc korun, které ta rodina ušetřila za teplo. No a to bylo zajímavé, to bylo tím, že ty byty byly v podstatě velmi jednoduché, protože oni ekonomický model toho, že my si půjčíme peníze, zateplíme ten dům a lidi nám to pak zaplatí v tom nájemném, tak to je samozřejmě úplně jednoduchá jako matematika. Na druhou stranu pak jsme měli školy, školky, budovy, radnice a podobně. Tam ovšem to bylo už složitější, protože tam jsme museli někde vzít peníze na to zateplení, ale uspořili jsme v rozpočtu obce, ale nedá se říct, že by nám to jakoby někdo potom vracel. Takže jediná ta úspora u těch budov, škol, školek byla v tom, že jsme potom platili méně z rozpočtu. No a k tomu bych chtěla říct, že jsme v Novém Lískovci dlouho přemýšleli nad tím, jak zafinancovat zateplování a regeneraci mateřských školek, protože my jsme sice měli ten bytový fond, ale v Brně je, a to myslím, že je to správně, taková zásada, kterou město Brno těm městským částem omezuje používání peněz nájemného, které vybírají od nájemníků bytových domů, na jiné účely, takže my vlastně nesmíme ty peníze, které vybereme z bytových domů, použít jinde bez souhlasu zastupitelstva města Brna. No a my jsme jako městská část, a musím říct, že mě za to nemají starostové rádi, protože vždycky si politicky nějak vylobovali, že se ty peníze z toho nájemného někam mohly ulít. Nové Lískovci vymysleli něco, čemu říkáme vnitřní EPC. Určitě znáte model Energy Performance Contracting, což je, to znamená, že vám někdo půjčí peníze a vy mu je pak splácíte z úspor půjčí vám peníze na opatření, na úspory energie a vy mu je pak splácíte z těch úspor energie. No a my jsme si to zavedli tak, že jsme si půjčovali ty peníze z toho nájemného od těch nájemníků, za to jsme zateplovali ty školy a školky, nebo víceméně jsme to použili jako spolufinancování pro evropské dotace a z toho, co jsme ušetřili, to vracíme do toho bytového fondu. Takže díky tomu jsme si mohli dovolit vzít na všechny školy a školky dotace ze Státního fondu životního prostředí a všechny je zateplit. A s tím, že první budova, kterou jsme takhle modernizovali, byla základní škola Kamínky v roce 2009 nebo 10, 9 a 10. A tam jsme poprvé použili ve veřejné budově tři skla v oknech. Jdeš domů? Což vám musím říct takovou zajímavou v tom vtipnou vložku. Když jsme žádali o stavební povolení na mateřskou školku na zateplení a tři skla v oknech, tak přišel projektant a řekl nám, dostal jsem nesouhlasné stanovisko z hygienické stanice, protože tři skla v oknech s tím nesouhlasí, protože tam bude moc tma v těch třídách. No tak mě padla brada a říkala jsem si, no ale tak počkejte, tak to jste jí snad vysvětlil, ne, té paní hygieničce, že třetí sklo už nemá žádný vůbec vliv na to, jaký tam bude světlo v té třídě, protože mnohem důležitější jsou, jestli tam budou žaluzie nebo nějaký závěsy nebo něco. Ne, paní hygienička mě to dala nesouhlasné stanovisko. Takže já nevím, jestli jste se někdo, kdo jste někdy něco takového řešili, setkali až takovou absurditou, jakože vám někdo řekne, že tři skla v oknech mateřské školce být nemůžou, protože paní hygienička s tím nesouhlasí. No my jsme to vyřešili tím, že jsem projektantovi řekla, ať se otočí na podpatku, okamžitě to vyřeší, protože s tím já se jako nehodlám smířit, že takovouhle blbost jako dokáže vůbec jako vytvořit. Nicméně až si budeme v rámci diskuze povídat o největších absurditách, tak já bych tady tohleto zařadila jako do soutěže,
ty skla v oknech sníží osvětlení ve třídě a tím pádem hygienička nesouhlasí. Dobře, pokračuju dál. Tak. A to jsme si všechno jako řešili jako tak, abychom našim obyvatelům, to, co vám tady teďka přeskakuju, tak to je revitalizace brownfieldu, jo? To asi není úplně dneska na pořadu dne. A pokračuji k tomu, jak jsme začali nechtěně, ani jsme o tom nevěděli, připravovat sídliště na adaptaci na změnu klimatu a pak, což jsme vlastně řešili už od začátku pod úplně jinými prioritami a nakonec dneska se nám to strašně hodí a vydáváme to, jako že jsme vlastně chránili už tehdy sídliště před přehříváním a před tím, aby se tam dalo vlastně vůbec bydlet v rámci změny klimatu, takže tohle to je projekt, kterým jsme chtěli revitalizovat jednu ze zanedbaných částí sídliště a dopadlo to tak, že je tam nakonec to krásné jezírko plněné dešťovou vodou ze střech panelových domů, kolem něho květinové louky, boj s invazní střebličkou východní. Tady vidíte, jak vypadá, když prší, tak jak natéká vlastně voda do toho jezírka. První výlov. Děti poprvé na sídlišti viděli štiku. Teda skončila pak na talíři na radnici. No, tak. Jo, tak tady tohle je teda jako zajímavá věc, protože to jezírko v tom parku pod plachtami, které vzniklo, jako to je úplně zase na samostatnou přednášku, tak já tady asi nemám často to všechno od začátku tady vysvětlovat, ani vás tím nechci zdržovat, ale co je jako hrozně zajímavé, tak tady máme tabuli, která u toho jezírka ukazuje, jak vlastně funguje koloběh živin v přírodě. Ono to v tom jezírku v zásadě takhle funguje, ale pak se nějak tak tím, že je to uprostřed sídliště, stalo, že se do toho jezírka postupně dostalo několik barevných kaprů, barevných karasů a ukázalo se, že vlastně to je strašná atrakce pro ty děti a my teď bojujeme s tou myšlenkou, buď to bude opravdu čistě přírodní a budeme lidem vysvětlovat, že ty ryby vlastně vůbec nevidí, protože ty divoký ryby vlastně jsou skovaný v těch rostlinách a tak, anebo to bude atrakce pro děti a bude to miláček, to jezírko je miláček dneska všech dětí a seniorů a tak, ale budou tam prostě barevní kapři a ten konflikt mezi tím, jestli to má fungovat úplně jako čistě jako přírodní jezírko, nebo jestli to má být atrakce na sídlišti, tak ten u nás tady teďka právě probíhá. Já teda tvrdím, že i barevný kapr je přírodní zvíře, ale chápu, že ta přírodní rovnováha má nějaký pravidla, ale se v této chvíli opravdu spíš přikláním k tomu, že když je to uprostřed sídliště, tak by to mělo být atrakce pro ty děcka, protože jinak ty děti tam na tom sídlišti, aby viděli kačenu, vášku, šídlo, koupat se ptáky v jezírku a tak, tak to je to pro ně tak vzácná věc, že si myslím, že to je cennější než to, aby jsme si tady za každou cenu snažili se mít uprostřed sídliště přírodní jezírko bez jakéhokoliv cizorodého prvku. Já zase přeskáču pár až ke zelené střeše. Myslím si, že zelené střechy jsou dobrá věc, zejména na nových stavbách se to podle mě by mělo dělat úplně automaticky, my už to teďka na nových stavbách děláme, ale velký problém jsou zelené střechy na rekonstrukcích například těch panelových domů nebo mateřských škol a školek a tam je teda problém se statikou. Ráda bych třeba někdy podiskutovala s někým, kdo tady ty problémy řeší a získala třeba nějaké nové informace nebo zkušenosti, protože my jsme se neprobojovali přes statiky, tak abychom na všech školách a školkách mohli udělat zelené střechy. Tak, pokračuju dál. Tady pár jenom takových žánrových snímků, jak vypadá to jezírko v různáročný období, květinová louka. No, pak teda další věci, které jsme začali dělat a které se nám docela, jako bych řekla, osvědčily, tak to jsou výsadby popínavek u všech možných stěn, kde to je možné a zejména u kontejnerových stání a případně těch betonových podchodů a betonových stěn.
kdy začali jsme, upřímně řeknu, začali jsme tím, že jsme řešili, jak ty posprejované stěny sanovat. Protože neustále to přetírat, odstraňovat ty sprejerské výtvory nebo ty grafity, to nám jako přišlo jako naprosto bezbřehé zoufalství. No a pak nás napadlo, že když to osázíme popínavkama, tak si tam už nikdo nic nenamaluje. Takhle jsme to začali dělat asi už před 15 lety a trvá to nějakou dobu, ale výsledky jsou teďka vidět, takže ty kontejnery a ty betonové stěny popnuté popínavkami potom posléze jsme přišli na to, že nejsou jenom opatření proti sprejerům, ale že vlastně v podstatě jsou velice účinné opatření na ochlazování, protože na těch sídlištích rozpálených v létě přijde třeba nějaká přívalová bouřka, 10 minut prší, naprší, já nevím, třeba klidně 5-6 mm, ale ta voda okamžitě odteče na těch asfaltových plochách, na střechách, na silnicích, to nám zasyčí a vlastně v podstatě po té bouřce už vůbec nemáte pocit, že by před chvilkou pršelo. Když je tam tady většina těch stěn obalených tady těma popínavkama, tak spoustu té dešťové vody se na tom zadrží. Pak je to vlastně celý pokapaný, nebo ty kapky tam jsou, vypařují se postupně a ten efekt toho ochlazení po takové krátké letní přívalové bouřce je několikanásobně vyšší, než když by to opravdu jenom steklo po těch asfaltových a betonových plochách. Tady je jeden takový krátký příklad toho lučního managementu, kdy my jsme už před spoustou let, ještě dřív, než se o tom mluvilo, začali ty travní porosty rozlišovat na ty intenzivně udržované a extenzivně udržované a ty louky jsme, nebo ty trávníky jsme začali sekat tak, že jsme vlastně kolem chodníků a cest, tady je to vidět, kolem chodníků a cest sekali častěji a upřímně řečeno hlavním teda důvodem bylo to, že pejskaři na sídlišti, to jsou taková velice výrazná lobby, která, když se něco děje tak, že jim to nevyhovuje, tak okamžitě se na tu radnici ozvou a většina těch lidí dneska na sídlišti má ty malinký pejsky, různý plemena, který nemají vyšší výšku od bříška od země než 20 cm, co 15 cm, tak je to píchá do tlapiček a do bříška, takže někde musíte sekat. No a tak jsme začali sekat podél těch chodníků a podél těch trávníků a ten zbytek těch společenství necháváme jakoby neposekaný a výsledkem je, že opravdu ty trávníky kvetou, nejsou to jenom trávy, ale postupně se tam dostává strašná spousta různých kvetoucích bylin a v srpnu, kdy normálně běžný klasicky sekaný trávník, který ať děláte, co děláte, tak stejně se tam dostanou ty jednoleté trávy jako ječmen, myší a podobně, tak nakonec je z toho vlastně úplně taková vyprahlá hnědá plocha, která stejně tam ty jednoleté trávy si stejně najdou cestu, jak vyzrát a ty osiny tam jsou. Takže když se to nahradí těmi bylinnými porosty, tak je to vlastně ve skutečnosti nakonec možné udržet to jako celoročně zelené i v těch letních vedrech. A tady už jenom takových pár ukázek, že i podporujeme teda i takové ty pouliční zahradníky. Máme tady spoustu kolem paneláku ploch, o které se lidi starají, se kterými se snažíme vlastně jako nějak v tom pozbuzovat a komunikovat. A to už není teda biodiverzitě, ale to je spíš o té komunikaci nebo o komunitě. No pak tady máme spoustu projektů různých zanedbaných zákoutí, které jsme pak nějak postupně proměňovali směrem. Tohle to třeba, to, co tady vidíte, tak tohle to je prvorepublikový funkcionalistický park významného funkcionalistického architekta Čeňka Rulera, který upadl úplně v zapomenutí. A já, když jsem tady bydlela od roku 83 v Novém Lískovci, tak jsem chodila běhat s kamarádkou do takového lesoparku, kde byly takovéhle prvky. My jsme si říkali, co to tady bylo tenkrát, to je naprosto neuvěřitelný, zarostlý. No a když jsem se stala starostkou, tak jsem začala hledat v archivu, co to vlastně bylo a hledat ty pamětníky a hledat ten původ toho projektu a zjistili jsme, že to byl skutečně projekt za první republiky, parku, který ten pan architekt Čeněk Ruler postavil jako zázemí
plicního sanatoria nad Rajzovou. Nám se podařilo ten park obnovit a dokonce se nám podařilo na to jeho slavnostní otevírání pozvat i syna toho architekta Čeňka Rulera, to je ten pán o té berličce, co tam sedí u té lavice. To byl pan architekt Jan Ruler, který bohužel už zemřel, a ten mladý kluk u té lavice, co tam sedí, ten rozkročený, tak to je jeho vnuk. Takže se jakoby ještě navázalo na tu prvorepublikovou tradici, kdy se opravdu kolem Brna budovala spousta zajímavých rekreačních zázemí pro lidi a po druhé světové válce to všechno upadlo v zapomnění a schátralo. Takhle vlastně vypadá ten park, my tomu říkáme lesopark nebo lesoprales, to byl původně vidět lesopark. Rozhledna se obnovila, bazének se obnovil. No a poslední teda věc, to je teďka taková naše nejnovější, nejmilejší asi, nejoblíbenější záležitost. A to je ta obnova té bývalé výměníkové stanice uprostřed sídliště na komunitní společenské centrum, které budeme konečně snad možná, když to dobře dopadne, 29. května otevírat pro veřejnost. Příběh tady toho místa je hrozně zajímavý, protože ta výměníková stanice tady stála jako jedna z mnoha staveb technické infrastruktury, kterou ti projektanti do toho sídliště naflákali, tak jako tam se jim to hodilo. A my jsme vlastně sídliště, které nemělo vůbec žádná veřejná prostranství, náměstí, neměli jsme kostel, neměli jsme fotbalové hřiště, neměli jsme vlastně žádné náměstí, ale všude jsme měli takové jako objekty technické infrastruktury, které ale ze změnou technologií postupně ztrácely svoji funkci, takže i tady tahle ta výměníková stanice se v roce 2009 vlastně zavřela a zůstala takhle stát uprostřed toho sídliště. Takhle to vypadalo zhruba. No a my jsme to neměli v majetku, takže jsme to jako obec nemohli řešit, ale snažili jsme se intenzivně tady na té jedné fotce v levým dolním rohu ještě vidíte tu modrou boudku, tak to je náš mlékomat, který jsme tady měli dlouhodobě v Lískovci. A tak nakonec ho ten dodavatel mléka zrušil, tak teďka jednáme s jiným a doufám, že se nám to podaří, že budeme mít mlékomat zase znovu. No, nicméně ta výměníková stanice byla umístěna na takovém zvláštním, hrozně zajímavém místě uprostřed toho sídliště, které už bylo jednou z posledních volných ploch uprostřed toho hustě postavěného sídliště, co tady vidíte na té fotce, jeden panelák vedl druhého. A ti lidi začali už jako mít docela odpor proti tomu, aby se tam postavil nějaký supermarket nebo Lidl nebo prostě něco. A to místo si oblíbili k procházkám. Ono taky bylo totiž naprosto neuvěřitelné to, že když tam ti stavbaři sídliště nechali tu volnou plochu, tak po 15 letech se tam vyvinuli nádherný suchomilný společenstva, takže už to nebylo jako jen taková obyčejná tráva, ale byla to naprosto úžasná, pestrá botanická zahrada, ve které náš právě kolega, o kterém jste, nebo kolega, kamarád Jarda Záhora, o kterém jste tady hovořili, že bude příště možná pozván do toho povídání, tak nám udělal nádhernou práci, kde nám zmapoval všechny ty rostliny, kostřavy, všechny ty prostě lišejníky, suchomilné květiny, kosatce, mochny jarní, já nevím, prostě všechno možné, co tam roste. A my jsme si říkali, no to je přece naprosto šílené, abychom takovou úžasnou věc uprostřed toho sídliště zničili, protože to je pro děti tak nádherný kus přírody, který si vůbec jako nikdo nedovede představit, že může být tak velké městě, jako je krajské město Brno. Takže jsme si říkali, tak nic, tak tam už se nic stavět nebude, my tam opravíme tu výměníkovou stanici na něco, co potřebujeme, to je společenské kulturní centrum. A ten kopec nebo tu skálu, kterou lidi postupně, jak ji milovali, přenazvali skála, tak necháme jako skálu.
A proto taky to komunitní centrum Skála se jmenuje Skála, protože stojí na skále. A tady tohle to je ukázka toho, že my jsme vlastně už v době, kdy už jsme to strašně chtěli dostat na majetku, ale ještě to bylo pořád tepláren, tak jsme si to od těch tepláren občas půjčili, udělali jsme tam nějakou akci pro děti nebo nějakou společenskou komunitní akci, aby ti lidi k tomu získali vztah. A to se nám nakonec podařilo dostat ten celý objekt do majetku. Od tepláren takovou hrozně zajímavou fintou, kterou vám tady nebudu vás tím zdržovat, ale získali jsme to zadarmo. Město to převedlo nakonec městské části, to svěřilo a tady je pan architekt dobrovolný, který vyhrál soutěž na rekonstrukci tady toho objektu výměníkové stanice a tady prezentuje před veřejností ten svůj vítězný návrh. My jsme začali dělat takové mini soutěže, to znamená, že vypíšeme soutěž na něco, už je to asi třetí nebo čtvrtá, řekneme, že tři nejlepší s nejlepším portfoliem budou oceněni nějakou částkou, takže dostaneme vlastně tři studie, pak vybereme z těch tří studií jednu, která se nám líbí nejvíc a tady tohle to je teda ten pan architekt dobrovolník, který vyhrál tu soutěž, prezentoval to veřejnosti, v těch prostorách, které se měly rekonstruovat, tady vidíte, jak to vypadalo. A hrozně zajímavý na tom jeho návrhu bylo, že, a to byl možná jeden z hlavních důvodů, proč jsme ho vybrali. Jeden důvod byl, že měl zkušenosti s nízkoenergetickými stavbami ze stáže od pana Reinberga ve Vídni, kde byl několik let na stáži. A potom druhá věc, že v tom jeho návrhu zachoval ten industriální charakter toho objektu. Takže takhle to vypadá na vizualizaci, ale objekt už je teďka hotový, vypadá úplně přesně tak, jak ho vidíte tady na tom obrázku a my jsme ho v listopadu loňského roku zkolaudovali a bohužel jsme ho ještě nemohli otevřít pro veřejnost. Co bych na tom řekla jako nejzajímavějšího je, že stavba nebyla vůbec jednoduchá, tam prostě několik měsíců jeli zbíječky, protože se vlastně celý ten skelet, celý ty obvodový plášť a všechno se vlastně bouralo a zůstal jenom ten statický nebo ten skelet toho objektu. A na rozdíl od jiných staveb, kde většinou nebo po každé řešíme stížnosti na hluk, tak tady za celý ty tři měsíce, včetně toho, že to snad končilo až těsně před Štědrým dnem, tady ty bourací práce, tak z celého toho okolí nepřišla ani jedna stížnost na hluk, ale jenom chodili stížnosti na to, že se tam na té stavbě flákají řemeslníci. Jo. Takže lidi se na to tak strašně těšili, že prostě místo toho, aby říkali paní starostko, kdy už ty vyzbíječky přestanou, tak volali paní starostko, oni dneska nepracovali. Jo. No a tady jenom takových pár obrázků, jak se dá na jižním svahu sídliště, které je otočené na jih a trpí obrovským vedrem v těch letních měsících udržet docela solidní květinová výzdoba, tak to je štěrkový záhon, který nám navrhuje teďka na různých místech jeden hrozně šikovný pan architekt Petr Forgot a ten je hrozně zajímavý tím, ten štěrkový záhon, že je prakticky celoročně úplně bezúdržbový. Kromě občas se musí vytrhnout nějaká náletová tam jako potvora, ale víceméně bezúdržbový, proměňuje se celoročně různobarevně a je potřeba jenom ho v zimě pořádně vyhrabat z toho, ostříhat, vyhrabat z toho listí a na jaře zase takhle sám krásně vykvete. Ty rostliny všechny jsou zvyklí na to, že snesou vedro a zároveň nevyžadují žádný hnojení a údržbu. Naopak je to na škodu, když tam třeba nalítá listí nebo nějaká hmota organická, která to potom jakoby pohnojí a pak tam rostou různé třeba plevely jako kopřivy a podobně, takže žádoucí je, aby to nebylo nijak přihnojováno a ty štěrkové záhony se tady do těch hnačích podmínek jako velice osvědčily. No, tady pak už je další jako jenom letem světem o tom, že řešíme samozřejmě i dešťovou vodu po sídlišti. K tomu teď máme několik projektů rozpracovaných, to je spíš jako se na samostatnou prezentaci. No a tady je taková naše specialitka, možná jste si toho všimli nedávno i v ČT24. My jsme začali řešit to, že na našem
projektanty neúplně šikovně na projektovaném sídlišti si lidi začali od začátku zkracovat cestu tím, že si vlastně vyšlapávali ty zkratky do těch svahů. Výsledkem potom byly takové cestičky, které způsobovaly obrovskou erozi, protože při každém přívalovém dešti se vypláchla hlína, bláto a všechno na chodníky. No a my jsme teď řešili, co s tím. Jako jedna varianta byla postavit tam zábradlí nebo 4-metrový plot, protože jako když jdou lidi na trolejbus, tak to jim asi nemůžete postavit do půlmetrový plůtek do cesty. A nebo co s tím. No a napadlo nás, jednou jsme byli na výletě na Pálavě a viděli jsme tam tady tyhle ty krásné dřevěné chodníčky, tak nás napadlo, co kdyby se to udělalo i tady na sídlišti. Nějak jsme se potkali s panem Lukavským, který ty chodníky na Pálavě dělal, a zjistili jsme, že to vlastně může být i velice zajímavá alternativa i na takové panelákové sídliště, kde nemůžete udělat schody, protože ty oficiální schody vám žádný stavební úřad nepovolí v takovém svahu. Tak jsme řekli, to nebudou schody, to bude protierozní opatření, a ty protierozní opatření jsme tam začali postupně ve velkém jako vytvářet. A tady ten, co vidíte vpravo, tak ten už dneska jsem po něm šla, už je to 15 let a pořád je funkční. A stalo, jo, a mimochodem stalo to pár korun, tady tenhle ten chodník stál třeba nějakých 70 tisíc, dřevo jsme měli vlastní z vlastního akátového lesa, a teda z akátového, to není akátový les, to je přírodní rezervace Kamenný vrch, zarostlá akáty, které je potřeba mítit. Takže tam jsme si ty akátové kmeny nakáceli, nebo si je nakácel pan Lukavský a udělal nám z toho tady tyhle ty prošlapy. Tohle to je taková, ještě úplně bych řekla, já teď nevím, jak to mám nazvat, no prostě. Na sídlišti je asi 28 výměníkových stanic nebo nějakých trafostanic, které mají třeba jenom 12 metrů čtverečních velkou střechu. Ze všech je svedená dešťová voda na terén. Z toho terénu se to splachuje na chodníky a tak, takže my jsme říkali, no jo, ale tak co s tím teďka, nepatří nám to, patří to EONu, co s tím budeme dělat. No tak nakonec nás napadlo, že prostě chlapi vzali krumpáč, vykopali pod tou rýnou třeba půl metru díru, zasypali to štěrkem a teďka ta voda dešťová se vsakuje a neteče nám na chodníky. Je to úplná prkotina, nestojí to vůbec nic, ale ten počet těch trafostanic, když to vynásobíte 12 x 28, tak kolik metrů čtverečních vlastně získáte do vsaku, tak už to začíná být docela zajímavý číslo. Takže vám teda tím pádem tímto děkuji za pozornost a spíš bych poprosila, jestli jsem to řekla úplně hrozně rychle, jak to nejvíc šlo, tak bych vás poprosila spíš o dotazy, abych se mohla spíš soustředit na to, co vás zajímá, a ne na to, co já jsem vám teďka chtěla nahustit do hlavy. Takže děkuju moc.